Tak teď si představte, že máte tento kousek přírody na dosah ruky. Jen pár kroků od dveří vašeho bytu. A i přesto, že jste v Praze. Jako výhodu tohoto bytu vnímám jeho skvělou polohu. Blízkosti zeleně, veškerá občanská vybavenost, základní amatérská škola, spousty dětských hřišť a autobusová zastávka 4 minuty chůze. Pokud se vám tento byt líbil, tak mi neváhejte zavolat nebo napsat a domluvte si se mnou prohlídku.